Máme tady Fízlové a dobrý den, guten Tag. Pro všechny občany vítáme vás tady Jan, Petr a Pavel. Pavel řídí, Petr a Honza komentují. Já jsem Honza, předávám Petra a můžeme začít. Honí nás policajti, takže Petr nám to začíná komentovat. Děkuji. A nemluv jak dítě. A takže tady máme zběsilou jízdu, kterou nám předvede Pavel, zatím ne v dobrém autě. Ale co se dá dělat, že jo, když na jiný nemá. Chudák. Prej, ty vole, Audina je dobrá. A právě to víš. Takže pořád tady máme zajímavou jízdu. No. A co se tady o tom dá komentovat? Že ho honí Fízlové? Už ne. Honěj tě. Tak už ne, no. Aha. Takže jede se dál, bez fízlů. Máme tu... Pavel trochu blázní, protože jel do protisměru. No, Pavle, co to předvádíš? Pavel tady jezdí jak šílenec, ale to máte jedno. Tak chvíli vám ještě předáme Honzu. Ano, Pavel nám tady zatím předved zběsilou jízdu, předved nám únik policajtů a máme, zatím to je Audi TT a Quattro a je to prostě zázračné auto. My jsme ho dali na schvál, my máme další auta samozřejmě, i všechno máme otevřená, ale moc na to peněz nemáme. Máme zaplacený Bugatti, Zondu a tak, ale to Audi je takový jako... No, a tak akorát na to řízení a to. A Petr nám tady chce mluvit, protože on je takový mluvící, no, ale má hlas dítěte, takže to uvidíte. Jo, takže počkejte. Takže jste asi přišli, že jsem si dělal srandu s tím, že Pavel na žádný jiný nemá. No, ale teď tady máme hodně fízů. Tak co nám Pavel teď předvede? No a Honza nám tady taky chce něco říct. A Pavel si teďka dá Bugatti, protože to už se nedá udržet s tím Audinou. Je pěkná, je dobrá, ale Bugatti je nejlepší stejně. To musíte uznat všichni. Takže jdeme do meníčka, teďka auta. Tak, dáme garáž. A máme tady, vidíte, Bugatti Veyron, BMW M6, Lamborghini, Murcielago, Gallardo, Mitsubishi Lancer, Pagani Zonda, no to vlastně víte všechno. A Pagani je taková líná, sice je rychlá, ale líná. No, má zrychlení jako dobrý, ale se koukněte na Bugatti, jo, prostě to, na to nemá. No jo, muzika, já vím, jako je to Red Stars a je tady Bugatti Veyron. Ale nedivte se, že třeba Pavel bude bourat, jo, protože tady to auto se nedá udržet. Je tak rychlý, že to byste nezvládali ani vy. Jo, až to budete pouštět svým známým na tom YouTubečku, nebo kam to Pavel dá, tak se mu nesmějte, protože teďka jede na volantu druhý den, jo. Chtěl bych vás vidět jak to budete zvládat a nás komentáře taky, protože my nejsme žádný Leoš Mareš, my jsme tady tí amatéři, který vůbec jako, co s vám mluvíme do toho. Je to tady nějaký prskanice, ale to vůbec nevadí, protože to máme nekvalitní mikrofon za 80 korun, jo. Neřeknu tamhle ten třeba Leoš Mareš ho má za 5 milionů, jo. A nebo jestli sledujete fotbal a hokej, tak to jsou kvalitní ty komentátoři a my jsme jenom takový něco, aby tady Pavel nebyl smutný. Tak ne, my bychom taky byli takový dobrý, jak třeba Leoš Mareš, ale kdyby nás za to platil, my to děláme pro radost, my se nudíme, je 6.52, 16.8.2010 a my se nudíme. Prostě tady prší v Bromově, byla tady bouřka a Bugatti máme 200, jsme měli kilometrů a máme 210, 215, 216, 250 a prostě se to tady nedá, jo, je tady zima, my jsme v tričku, polonahý a máme 300 km v hodině a no už nám tady začíná být zima, protože to je rychlost, ještě nitro tohoto hřeje jako prase. A než se nám to vykreslí, tak vám zatím dám Petra. Takže nám už se to vykreslilo, jo.
A my sledujeme tedy pořád tu jízdu s Běsilou. No tak Pavle, no. Já vím, že jezdíš teprve druhý den, jo, ale tady to předvádět. To je trapný. Tvoje mama je trapná. No, víš co, tvůj táta... Tvoje máma je trapná. Tiskni, tvůj táta. Jedomo, já vím. No, tak Pavel nám unikl policajtům, to pokaždý, že jo, jak ho vidíte. A už nám tady jede po dálnici 250 zatím. Jede tady na rovinku, kterou jsme našli na tom, na GPSce. A teďka tady bude nic moc, protože jedem městem. To vidíte sami. Jedem sice městem 269, ale... No, vidíte to. Kdyby jel 50, tak se tohle nemůže stát. Tak schválně. Tak schválně, jo, tak koukejte. 13, 20, 50, bude tam 50? Jo. No, a nemůže se moc to stát, ale když dá, tady přidá, že jo, přidá. Když tam přidá. No a už to má zase prdnem, tady spadl pásek. No. Hele, jo, klidně se s tou jízdou, nebo ti zase spadne, ale Petr nás tady chce obtěžovat, tak ať obtěžuje vás, ne mě. Takže, ale Pavel není žádný svatoušek, aby jezdil pomalu. Takže on to chce rozpálit přesně na 405 nebo na 404 nebo kolik to jde. A vidíme fízly. No, zase no. Myslím, že už po třetí dokonce. Jestli se nepletu. Honzo, pletu se, že už po třetí honěj toho Pavla Fízlové? Ne, nepleteš se. V tomto videu, jestli si můžete všimnout, tak můžete vidět, že už po třetí ho honěj policajti. Bylo to s Audinou, teďka s Bugatti a teďka zase s Bugatti. Takže já jsem si to musel říknout, protože to se nedá vydržet tady, já jsem úplně ve stresu. Dnes se klepou ruce. A to jako, ještě ty policajti do toho. Ano, a Pavel se jim, no ano, a unikl. Vidíte, že je zázračný řidič a to řídí druhý den. Přesto, že si dneska nainstaloval tu hru Need for Speed Undercover, takže Undercover. Jestli to čtu správně, nesmějte se mi, já to nevím. Ale na tom YouTube to je stejně YouTube, nebo jak se to čte, já už ani nevím, protože já jsem tady, máme prázdniny, jo, tak proč bych se učil, že jo. Víš co, ale za chvíli nám začne škola, zase. Takže Zase se to vykreslí. Pavel nám tady jede dál. Zase. Už se nudí. Už mi to sere. Ale víš co, Honzo, já jsem mluvil o tom, že ho Poldové honili 3krát už při tomhle videu. No, a ty tady zase tvrdíš něco jiného. To je s tebou těžký. Že jsi takový šílenec. Tady ho máme na křižovatce, Pavla. Ono stačí poslouchat, Petře, a víš, že jsem říkal, že jsem říkal, že v tomhle videu 3krát už ho honili. Takže jako ten nedělej, já nevím, ty jsi nějaký psychopat, nebo já nevím, co. Hele lidi, víte, že on je to, že propadá z češtiny a z hudebky? Z tělocviku má 4. Jo. Ne, kecá, z tělocviku mám 1 a to další vám nebudu říkat, to je tajemství. Protože má 5. Ne, nemám 5. No, to mám 3 z češtiny, já za to nemůžu, protože mě zajímá spíš fotbal a počítač než nějaká blbá škola. Takže tady pořád sledujeme Paula, jak jede. A zase se nám to nevykreslilo, už ano. Protože to je to natáčení ze strany. No, jak jsme mohli, jestli jste slyšeli Paula, tak je to tím natáčením. Ale No, nemyslíte si, že mám nějaký debilní počítač? Si myslete lidi, si myslete. Ne, kde pak, to si nemyslete, že Pavel má blbý počítač, má dobrý, ale to... Jim unikl. No, a je to strašný. No, jak vidíte, já jsem dobrý řidič, protože jsem zase... Je tu